Čau lidi. Nazdar. Čau lidi. Čau. Jsme v Holkově. 22. července. Letní parket Holkov. Přesně tak. Před kapela poletíme. Před prodej, síti, ticket stream. V okolí vám rozdáme kešky, kde máte dárky, včetně vstupenek. Tak. Fakt. To je ono. Takže 22. tamhle to je na plakátě, července. Jsme tady. Se moc těšíme, doufám, že přijdete, bude to tady pěkný. Čau. Čau.